Ahoj, dneska bych vám chtěla předvést moje morčátka. První budou na řadě moje nejmenší morčata, které se narodily 8.3.2011. První tady se hlásí typ Rosetta, jmenuje se Mickey a je spíše bílé barvy. Je tedy po Joy. Tady toho krátkosrstého máme Louisho, je barvou po otci, po Bublinovi. Zde tady v rohu, tady toho malinkatýho, to máme Michaela, je opět barvou po otci. Toto je matka Joy, která je narozená v půlce července roku 2010, mám ji ze Zorimexu v Benešově. A poté máme Michaela, Mickeyho a Louisho otce, který se narodil opět, ale v březnu, půlce března roku 2010 a je opět ze Zorimexu.